Jsem nedoštudovaný matematik z exotické země, Berto. A já jsem zase buržoázní dcera zazovaného Švýcarska. Jsem pro tebe to nejlepší. Přišel jsem požádat o tvou ruku. Každá zeměkoule má svoje slunce. A kolem dokola bude země, voda, vzduch. A my tomu budeme říkat domov. Neboli zeměkoule. Uděláme na pec klembu, jak v chrámu páně. Já mám jenom na cihly, na tebe nemám. A já se nepotřebuji zůstat chudej. No, tak to seš na správném místě. A proč to potřebuješ? Kvůli zdraví. A ty myslíš, že na hrncích zbohatneš? 100%. 10 000 let se hrnce vyrábějí a rozbíjejí. To je ten trik. Perpetuum mobile. Já začnu levně. Hrnec Mates za babku. Lidi ho rozbijou, přijdou si pro další. No, a já začnu nenápadně zdražovat. A za chvíli... Ty jsi teda záludnější než Janda. Jsi skutečný kapitalista. Chán si myslí, že zbohatnout se dá jedině stavění mostu. Mě řekni, jak často se rozbije most. To nemám představu. Si myslím, že zákonitě musí přijít chvíle, kdy bude kompletně přemostěná celá země koule. A co pak? Chan bude na dně a přijde s prosíkem. Tak. Já to dám na 100, co říkáš? Dej 200, ať je to sichr. Je to záhada, ale keramika se pořád prodává všude na světě. Je to nepochopitelné. Rozbíjí se to. Není to ani nerezový, ani teflonový. Prakticky je to vyloženě nepraktické. Tak tohle je, pane Sachr, poslední hrnčíř v Čechách. A možná ve střední Evropě. Hrnčíř, který pracuje se skutečným ohněm. Žádná elektřina, žádný plyn, ano? Pravej, nefalšovaný středověk. Co se děje, pane Jando? Já jsem myslel, že vás keramika přestala zajímat. Takový echt řemeslo, to je dneska zlatý důl. Já. A vy tomu rozumíte? Já sem jezdím z Augsburgu dělat dvě věci. Jednak dělat kšefty a jednak si pokecat česky. Teda tři věci. Z Augsburgu, jo? Nejdřív z Blatný. Jak říkával můj táta, již bin dajčo z Blatný, je mi to prdplatný. No. Můžete mi vysvětlit, co ta pec na dřevo vlastně umí? Pravej oheň ničím nenahradíte. Ten se podepíše na každej hanci. Každej je trochu jiný. Každej, rozumíte? No to... To je fajn. To je moc fajn. A co takhle? Kachle. Kachle? Kachle. Klasa kamnový kachle. V Bavorsku šílí po kachlových kamnech. 80 let se v téhle vsi vyráběly kachle. Kolik byste jich bral? No tak, když to bude handarbeit, tak jakýkoliv množství. Budete ho mít. Tak to spolu uděláme slušný kšeft. Možná velký kšeft. Možná hodně velký kšeft. Je to na vás, pane Mates? To jste mě teda zaskočili. Já nevím, kdy ta pec bude, stavím to sám. Klenbu? Jste blázen.
Ty jsi ten nejvášnivější mostař, jakého znám. Bude ti sto a budeš stát u prkna. To je jenom setrvačnost. Nedovedu si vymyslet nic jiného, i když to nikdo nechce. Potřebuju sehnat práci, tati. A peníze budeš posílat panu Matesovi. Nebo se snad mýlím? Jak ti to napadlo? Nechtěl bych být v jeho kůži, Berti. Propadl bych se hanbou. Nemá proč. No všem. V Čechách se to nenosí. Ty a ty tvoje Čechy. Já je znám, víš? Dobře. Dobře. Mohla bych třeba někomu vařit kafe, nebo... Na kafe dneska všude mají automaty. Ale Walter Bém je sekční šéf na radnici. No a? Jestli hledáš práci, tak... U Waltera určitě ne. Tam bys nemusela vařit kafe. Vede odbor pro uprchlíky. Takhle jsou konina. Pojď. Na jdu. Takhle jsou ještě větší pakárna než jednička. Dobrý, dobrý. Nahoru, nahoru. Maka. Opatrně. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Ještě kousek. Dobrý. No počkej, a co já? Ty si to máš, Berti. Máš formu a lisuješ jak robot. Já tě zabiju. Tak je to na tobě. Hrnce nebo kachle? Hrnce. Ale kdo mě bude vydírat, bude bručet do kachlárny. Tak by byl tu. Ale... Janda říkal, že prej je fofr. Vás posílá Janda? No, abych to tu stavěl. No jo, ale já vás nemůžu platit. Haloune, tady už je přezedníkováno. Jo? Tak na můj vkus nevidím ani jednoho. Musí to být postavený dobře a taky rychle. Vůbec neumí ani jedno, ani druhý. Je to váš zedník. Já už jsem stavek spustil. Zedníči na milej, pane, to je dneska ztracená varta. Takových vovsů se tam živí. Ale já na halou na peníze nemám. Víte, co to znamená dodávat do Německa? Tady nejde o pár tisícovek, to je obrovská věc. A takhle oni přijde. Vovec to nikdy nepostaví a Sachr si najde zábavu jinde. Ty prachy musíte sehnat. Těm to ale trvá. Skoro jako tobě, Mariano. A jak ses tam celou dobu měla? Nic moc. A co kluci? Chtěl bych ti něco říct. Až jindy. Byla tu bez tebe nuda. A dál? Jsem rád, že jsi dostala rozum. Tady se nerozdával? Povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Obžalovaný Petr Varga, narozený 7. října 1965, rodné číslo 650710/0024. Bál jsem se, že se odvoláte. Že mě nenecháte tu podmínku. Dávej bacha, ať nic nevyvedeš. Nedal byste mi adresu? Jakou? No, na Mariánu. Nedal. Jednou provždy vinech. Milá Mariano, Varga dostal půl roku podmínečně. Nevím, jestli tě to ještě zajímá. Najednou nevím vůbec, co tě zajímá. A chtěl bych to vědět. Lina! Musíte být vlastnější. Mám tam dát vajíčka?
že se podobáš mi bývalý? Proč? Měla 90 kilo? Ne, ale taky s ním byla taková sranda. Už jsi něco našla? Mhm. Tady. Přijme se prodavačka praxe Vítána. Není tu praxe podmínkou, jenom Vítána. Zavolám tam. Dopadneš jako včera. Já nechápu, proč se neozveš Bémovi. Sekční šéf je někdo. Stará láska nerezal. Právě proto. Nechci. Pomůžu ti. Víš, že nesnáším, když mě u toho někdo motá a nekuř. Myslel jsem si, že Curychem jenom prolítnu a skejsnul jsem tam ani nevím jak. Ženský, s kterýma je sranda, jsou nejhorší. Vždycky tě dostanou. Což zase není tak špatný. No jo, ale když jsme stavili barák, tak ta moje nevydržela s nervama. To se stává. Dneska v něm bydlí. To se taky stává. Proto já jsem ji odeslal. Jsou utchána. V suchu, v teple. A bez nervů. Ty bys nebyl? V Curychu jsem česká louže na švýcarském Tebichu. Setřít a vyždímat. Co takhle půjčit si od tchána? Děkuju pěkně. To si máme najít jinýho výrobce? Vy o tom mluvíte, jako kdyby šlo o nějakou fabriku. Co? To jste si to asi špatně spočítal, pane Mates. Podle našeho odhadu by to mělo být přes 500 000 pro vás ročně. A to už tak trochu fabrika je. 500 000? Možná 3/4. Do roka tady bude stát druhá pec. 5 ženských bude lisovat kachle. A vy se na ně budete dívat z Mercedesu. Ale chce to pár šupů do začátku, no. Co tahle dodávka? Potřebujete ji? To je vrak. No, tak nějaký blbec to vždycky koupí a hned máte 30 000. Za 3 neděle vám Haloun vystřihne pec. No a za 3 měsíce budete mít dodávku Fungalovou. No, samý trojky. To sedí, ne? Co? Myslíte? Co vůbec? Co s ním? Dáte mu 3 panáky a neví o světě. Tak tě vítám mezi uprchlíky, Berto. Tohle bude tvůj stůl. Asi bychom si měli předem a jasně říct, že co mezi námi kdysi bylo, je definitivně pryč, pane Béme. Přijala jsem vaši nabídku čistě z finančních důvodů. Romantika je pryč, bez recidivy. Prosím. Uprchlíky třídíme podle země původu, podle motivu útěku a podle sociálního klíče. Ostatně, já jsem taky nezůstal sám. To jsou vstupenky do koncerthale. To je pozornost podniku. Já jenom, že jste hudbu měla vždycky ráda. Ale že jsi ty ruce zřídila. Mám tady krásné nechty od Astarky. Nevím, jestli tam mám jít. Proč ne? Netvař se jako válečná vdova, Berti. Dělám tě tak, že celá koncerthale padne. Půjdeš se mnou? No to jsi moc velká, abych ti dělala garde. Tak někam nejdu. Neblázní. Ženatý, 50letý ouřada. Čeho se bojíš? Ty ho neznáš, to je přesně ten typ, co se 20 let užírá. Najednou má pocit, že přišla jeho chvíle. Když je ženatý? No, to mi možná vyčte taky. A jsi si vůbec jistá, že tam bude? Tak to je snad jasný, ne? No já, kdybych tě zvala na rande, tak ti dám jeden lístek a ne 2.
Tak co, plácnem si? Přepočítejte si to, 18 tisíc. No moment. Říkal jste 20. 10% provize. Děkuju za lístky. Jaké to bylo? Myslela jsem, že tam budete také. Nechodím. Ale tenkrát jsme... Manželka nemá ráda hudbu? Manželka? Říkal jsi, že nejste sám. Ovšem. Ovšem, že nejsem sám. Manželka nerada chodí mezi lidi. Ona má menší tělesnou vadu. To je nelíto. Chtěla jsem vás požádat o takovou věc. Potřebovala bych dostávat část výplaty v hotovosti. To už je dnes poněkud neobvyklé. Bylo by to možné? Otec je pořád velký šéf. Pořád vám kontroluje účty. Jestli byste měli být nějaké problémy. Podívám se na to. Kolik by to tak asi mělo být? Třetina? Můžete doma říct, že přispíváte na charitu. Jde o 750 000! Nebudu zdržovat. Počkej, sakra, bejt trochu víc než česká louže. Jasně. Já s tebou počítám. Řekla jsem Bémovi okamžitě, že tu nejsem kvůli sentimentálním vzpomínkám, ale kvůli penězům. Já, Berto, nechci žádné peníze z Curychu. Ani frank z Curychu nechci. Všichni se těšíme, až pošleš depeši o jednom slově. Hotovo. On to vzal manželce přes plot. Můžeme být rádi, že jsi udělal čas. No, ale kolik to bude stát? To uvidíme. Nebo byste to radši chtěl kopat lopatou? No. Taky jsem nechal udělat rozbor. Kruci, pane Janda, když budu chtít udělat rozbor svých hlíny, tak si ho nechám udělat sám. Je to prvotřídní surovina. Když bude nejhůř, budeme vyvážet hlínu do Bavor. No. A sehnal jsem lisovací formy. Za tisícovku. To je za pusinku, pane kolego. No tak to jste dobré, díky. No, není zač. Ovšem konec lažírování. Bude to muset začít šlapat. A stovka je doma. Jo, stovka. Třetinu počítejte na odpad. Vždycky si něco zkroutí. No to já jsem zvyklý, paní Blašková. Jde o něco jiného. My chceme, aby tady Blašková dělala lisařku. Aspoň budeme mít záruku, že všechno bude sedět. Co já se jich nadělala, pane Matez? Kde bych na vás vzal? Tak zaplatím halouna. My s vámi mají těžký podnikání, pane Matez. Já teda nevím, co s tím tchánem máte, ale Zeťákovi se půjčuje všude na světě. Jo, jednou už mi půjčil. 5 let jsem mu pak musel předkládat domácí účty. Každých 14 dní mi pane odpočítával kapesný. A co? Já už jsem 3. měsíc na podpoře, pane Matéz. Nemůžu vám pomoct. My vás založíme. Co si budeme nalhávat, ale vy jste tady největší brzda. Kdyby vám nepatřila hrdice,
Tak v tomhle kšeftu nemáte nárok. Kolik si tak představujete? No, to bych nechal zatím otevřený. Prostě to bude úvěr. A Blažkovi dáme 30 na hodinu. Jenom, aby jsme ji nerozmazlovali. Jo, ručitel, pane Matez. To nevím, já tady nikoho neznám. No tak nám dáte do zástavy hlinici. Jo, to bude stačit. A můžeme to rovnou sepsat. Když nám nevrátíte prachy, bereme hlinici. Hm? S přístupovou cestou a s pozemkama. Podle toho, jak bude postupovat těžba. To tam chcete mít důl na hlínu? Jinak je to nezajímavý. A co, když je hlína třeba i pod domem? Já vám říkám, že do 3 měsíců jste na svým. Jenom to musíme rozjet, no. Tak jo, já to sepíšu. Co máte, občanku nebo pas? Já? Nechám si to ještě projít hlavou. To víte, důl. Představoval jsem si to trochu jinak. První kachel značky Matez. Co vy na to? Co na to odborníci? Já tomu nerozumím. Elektriky, prosím vás. To je asi jako pivo v prášku. Počkejte, až budou zvoně, to bude teprve paráda. A kdy to bude, pane kolego? No to záleží tady na šéfovi. Úvěr není problém. Prachy se musí točit. Ale mám podmínečku. Chcete dolovat? Dolovat? Jo, hlínu. Ne, nejsem blázen. Zbavíte nás Jandy a toho druhého dobráka. On je to pěkný gauner, ten pán. Já jsem se informoval. S ním jedině z ručky do ručky. A jak bych to měl udělat? No já nevím, jak to s nima máte. Vymysleli to, dali nás dohromady, sehnali formy a to jim nemůžu udělat. To by byl hrozný podraz. A vy si teď myslíte, že jsem pěkná svině, co? Z mýho pohledu jste zase vy pěkný vůl. Jenomže vy vůl, já svině, to je pro kšeft bůst. Já je taky nemám moc v lásce. Jenže vy si za rok najdete něco novýho, ale my tady spolu budeme pořád. Když ona je mravná a on zase slušnej, radosti se nedočká ani jeden. Takže já vám nepůjčím, ale taky zatím necuknu. A vy byste chtěl cuknout? Chtěl, nechtěl. Jsme v tom 3. Vůl, svině a gauner. To je divná parta pro kšeft. Drahý pane. Buradayız, sınırlarda çocukla yalnız parasız pasaportsuz ne var? Ne rozumíte jim? Ne yapın bu fiyatlar? Nedir? Burada bir şey yazmıyor. Ani slovo. Fajn. Tamam, jak zjistíme skutečný motiv utěku? Nijak. Pošleme je do Selchengasse, tam mají ještě volné postele. To naše vykání je absolutní nesmysl, Berto. Jsme kolegové z jednoho úřadu, nic víc, nic míň. Ty jsi vdaná, já jsem ženatý, tak o co jde? Jo, a ty peníze jsem ti zařídil. Dělá to asi 1400. Děkuji ti, Valtře. Vypadáš spokojeně. Mm-hmm. Kluci vrní blahem. Pořád jsou bohužel. Máma je rozmazluje, já ji v tom nedokážu bránit. A proč taky? Pomalu přicházejí na to, jaká je to klika, když se člověk narodí jako Švýcar. To klika je. Ani netušíš, jaká je to rozkoš. Mít zase svou drahou kadeřnici. Já ti dám drahou. Až naše děti budou o sobě rozhodovat sami, potom je možná bude zajímat naše zeměkoule specí. Dneska se bojím, až jim budu muset říct, že se vracíme do Čech. Nezdá se mi to fér. Prý scháníte formy na kachle.
Už mám. Mně jsou na nic. Co za ně? Co by? Nic. Ty neukradl jsi někde? Ne. Tak teda dík. Ještě něco? No, už nedělám v lese. Nepotřebujete tady s ničím pomoct? Jestli hledáš práci, tak tady jsi na špatný adrese, hochu. Kdy přijedou? Myslím, Mariánu. Až to tu poběží. A můžete jí pozdravovat? Nechtěl bys ses někdy projet venku? Myslíš military? Ne, myslím venku, za plotem. Jen tak, kudy tě napadne. Jako western? Ne, myslím jen tak. Jak? Z práce rovnou domů? Mhm. Slyšel jsem, že manžel zůstal v Čechách. Není to ještě dostavěné. Ty se tam budeš vracet? Samozřejmě. Nechceš to trošku prodat? Já si tenkrát myslel, že se máme tak rádi, že nás nemůže nic ohrozit. A když jsi mi najednou řekla, že se mnou končíš, to byl šok. Já jsem vůbec nevěděl, co dál. Ale já jsem ti to musela říct. Chtěl jsem se ti nějak strašlivě pomstit. Zapálit dům, otrávit studnu, co já vím. A dneska? Co dneska? Jsem přece ženatý. No tak vidíš, tak to zase tak hrozný nebylo. A kdybych nebyl, to bys tu se mnou nešla? Bylo by to něco jiného. Jaká je? Queen Elizabeth houpá se na vlnách Atlantiku. Walter Bem tě může zaměstnat jako překladatele. Posílám ti peníze. Můžeš je použít na co chceš, ale já bych byla nejradši, kdyby si použil na cestu sem. Krásná loď, na které nebudeš sám, tam najdeš si hned přátele nebo i... Dodělal jsem plot kolem celé zahrady. Každá špionážní družice rozezná tvůj kus země koule. Ohlásila se mi i ctěná sestra, přijede se podívat. Chtěl bych tě mít u sebe. Jestli tohle hodláš se dřít někde v Hlíně. Nehodlám. Totiž hodlám si brát rukavice. Aha. Když mám už pokrk toho bláta a špíny a zimy a nepohodlí a pídy a všeho. Co s tím budeš dělat? Já tam tak nechci. Tak co se vlastně stalo? Proč odjeli? Zůstalo jen útočné družstvo. Oni se vrátí, až bude tábor hotovej. Předútočné družstvo, vlastíku. Pán Bůh ti to vrátil. On ti utekli. Jsem rád, že jsi přijela. Když seš prdeli? Kde jsi včera byla, mami? Na Vile Mutelovi? Klasika. Jen si tak sedíš, posloucháš, 2 hodiny se kocháš. Nádhera, nádhera. Sama? Jak sama? Tu jsi tam byla sama? Samozřejmě s Helgou. Samozřejmě.
Proto ti večer nechávala vzkaz, že dneska nemá čas. Ty jsi s ním mluvila? Máš to na záznamníku. No, jistě to bylo předtím, než jsme se potkali. Mami. Co to znamená, Mariano? Co pak maminka nemá právo jít do divadla s kým chce? Jen vyřizuju vzkaz babi. Já bych to zvládla sama, mami. Co děláš? Proč máš lžíce uprostřed, když do prostředka patří nože? Přece nejdřív beru lžíce, pak nože a nakonec vidličky. Já nevím, tak asi Berta nejdřív brala nože. Já bych to nesnesla. Jak tady dlouho zůstaneš? Už jsem tě protivná. Ty si myslíš, že Berta se už nevrátí? Musela by být blázen. Vrátí se. Na stole máš ty peníze. Máš chodit po cizích. Věro. Já jsem věděl, že jsi skvělá holka. Já tě vrátím do čtvrt roku. Budeme dělat 3 výpaly měsíčně. 750 000 korun ročně. Možná víc. Já nespěchám. Co je s tebou, člověče? Co má být? Že se nezastavíš. Na kus řeči. Už jsme zaklenuli pec. Přijela mi návštěva. Nechceš přijít? Z Curychu. Z Prahy, ségra. Hm? Co já tam? Kruci, nebuď furt uraženej. Když mi expert řekne, že pec má udělat pecař, tak to má svou logiku, ty nejseš pecař. Nejsem uraženej. Bez pece by se mi to všechno sesýpalo. To jo, kamaráde. Ty jsi další důkaz toho, že prachy lezou na mozek. Kruci, když mým dětem všichni říkají, že ve Švýcarsku si každý může koupit hodinky s vodotryskem, že jenom jejich táta je takový nepovedený směšný ubožák, tak jim mám říct, prachy lezou na mozek? Budou mě věřit? Nebudou. A co já s tou ségrou? Ale nic. Já jenom, že tam s ní nechci být sám. Topila jste někdy v kachlových kamnech? My je měli. 3 hodiny trvalo, než začali trochu hřát. Já bych to nechtěla ani zadat. Třeba někam na ozdobu, ne? Poklona, dámy. Pane Mates, na stoličku. Poklona, pane. My už pomalu budeme. Ty vaši kamarádi by mě rádi vyšplouchli. Oni špehujou moje kontakty. Oni jsou dokonce tak blbí, že rovnou slibují lepší ceny, aniž by věděli, za kolik já to chci prodávat. Třeba vědí. Nemůžete vědět, kde mají špiony. Ale prdlájs. Helejte, já vám to řeknu na rovinu. Vy chcete dělat kšeft. Já chci dělat kšeft. Oni chtějí dělat kšeft. Takže teď jde o to, kdo má lepší trumf. Vy máte pec, oni vědí, co s ní. Já nemám nic, jenomže já nepotřebuju kšeftovat s kachlema. Já jsem například minulý týden prodal celou loď australského másla. Na tom by nebylo nic divného, jenomže já ho prodal do Austrálie. Chápete, co tím chci říct? Že jste můj člověk. Ale vůbec ne. Já vám chci říct tohle.
Buď oni, nebo já. Ale to nemůžete, pane Sachr. To já musím. Jenže já vám můžu říct jenom to, co jsem říkal posledně. Vy jste svině a já jsem vůl. A jaký? Půjdeme si někam sednout? Co řekneš doma? Tak něco vymyslím. Neměli bychom si na to zvykat. Už se stalo. Co bys jinak dělal? Nic. Většinou všichni nikde jsou. Jsem doma sama. No vidíš. Já vlastně tak... Manželka někam chodí? Já myslím vnitřně sám. Jsem ráda, že jsem tě stihla. Ale já tu přece na tebe čekám. Objednal jsem nám ten western. Mohla by ses převléknout? Já dneska nemůžu jezdit. A ty taky ne, Huberte. A proč ne? Co se děje? Moje máma začala s někým chodit. A co já s tím? Musíš se jí pověsit na paty. Ty myslíš sledovat? Na to se přece nesmí. Co se ti může stát? To by mohlo skončit na policii. Pochop mě, Huberte. Ne, to se prostě nedělá. A ty nemáš právo to ode mě chtít? Teď se jdi převléknout. Lazebník. Lazebník. První opera, na které jsme byli spolu. Pamatuješ? To už je let. To, milá Berto, přece jít musíme. Nebude manželka proti? To zařídím. A vzpomeneš si ještě, jak to zpíval Lazebníka? Už přišla? Ne, je v tom až po uši. Ani nevíš, jaký to přeju. Nebude mít odvahu to řešit. Jenom se bude trápit. Co chceš dělat? Napíšu Matesovi dopis. Aby přijel? Pane, doufám, že naše příští setkání bude až před rozvodovým soudem. Zničil jste život Bertě i svým dětem. Jestli je máte trochu rád, tak se to už neukazujte. To nemůžeš. To musím. Absolutně nesmíš. Teď ještě ne. A kdy? Až se budeme jisti, že to nezvládne sama. Tak co? Mám nápad. Počkáme si na něj a dáme mu přes zubu. Dva ho podrží a ten třetí, ten mu dá nakládačku. Jo, můžeš to být ty, když si vezmeš tafle. Musíme napsat tátovi, aby hned přijel. Je to taky jeho vina. Blbost. Neměl tam zůstávat. Vy myslíte, že nepřijede už nikdy? To je pěkně blbý. Vy jste tu všichni? To je válečná porada na výročí. Jaký výročí? No děda s babičkou. Budou spolu 42 let? Tak o co jde? Jasně, že o výročí. Musí se to promyslet. No a co jste vymysleli? Nic.
jsem vám do něčeho vpadla. Neradili jste se náhodou co s tátou? Co je s ním? No jako jsem dostat. Tak co je s vámi? Nic, mami. Něco se stalo? Ne, nic fakt. Dobře, dobře. Tak kdyby se stalo, jsem tady. Proč mi to neřekli? Nemělo by to cenu, stejně by to zatloukla. Vždycky se to zatlouká. Přečti si to znovu. Oni ti nepíšou jen tak, táto, přijď se mrknout. Tohle je volání o pomoc. Máme připraveno k výpalu 937 kachlů. Chybí nám poslední pole klenby. Dáme ty kachle do pece a odpálíme to. Já se nemůžu teď jenom tak sebrat a jet dětem foukat bolístky. Teď ne! Oni se tě neptají, jestli můžeš nebo ne. Chybíš tady, táto. Četl jsem to. Víš, takhle z rána už cítím, jak mě na záda dejchá smrt. Já jim musím něco po sobě zanechat. Něco, co bude fungovat. Když tě potřebujou děti, všechno jde stranou. Ale prosím tě, co ty víš o dětech? Děti potřebují tátu, který jim udělá jejich vlastní zeměkouli. Kde jsou moje peníze, Vlasto? Proč se ptáš? Vrať mi je. Zítra jede domů. Já ti na tvoji vlastní zeměkouli kašlu. Ježišmarja, vysvětluju ti, proč tady musím zůstat. Brácho, ty jsi hluchej. Řeč není o tobě, ale o tvých dětech. Jediný peníze, které ti nechám, budou na vlak. Nebo čím se tam jede. Nechci si to rozmyslet? Ty se musíš rozmyslet. Nic nechápeš, všechno je úplně jinak. Buď rád, že tě potřebuju. To nebude trvat věčně. Já je taky potřebuju, sakra. Dělám, co umím a nejlíp, jak můžu. Jasně, že vám učíme. Kolik byste chtěl? 20. A co třeba 50? Ale žádná těžba. A takhle by to nešlo, pane. My do vás vrážíme prachy, my určujeme podmínky. Janda tady není? Ne. Pane Výcho, sepište to, já to prostě risknout musím. Jsme na tom oba stejně, Berto. Ty taky nechceš zpátky. Ty ještě nespíš? Budeš se rozvádět, mami?
tě to napadlo? Koukejte jít spát. Já jsem tu věděla hned, že se k tátovi nechceš vrátit. A ty ano? A vy, kluci? Kdo se chce vrátit, ať zvedne ruku. Tak jeď. Kdo tě to drží? Na tenhle okamžik jsem se nejvíc těšil. Tak a pořádně! Tak a je to. Pane, prosím. Takže bychom to šli rovnou spočítat, co říkáte? Zamluvil jsem na sobotu pokoj v hotelu Lindendorf. Nismo nego jedan dan, Sanja, nemoj pričati glupost, ne diraš, znam kako je bilo, nemoj mi moliti... Musíš se rozhodnout, Berto. Ty nemáš děti. Jednou to pochopím. Nakonec i pro ně to bude lepší. Teď zavolám do hotelu, Berto. Potvrdím objednávku na víkend. Tak ještě jednou. Pas. Pasy. Nemůžeme přijet. Naši mají výročí. Objednali jsme parníček a bylo by pěkné, kdybychom se na něm sešli všichni. Ne, ne. Na žádným parníčku se scházet nebudem. Pláberti. Hotovo. Scott? Haben Sie etwas zu verzollen? Was? Haben Sie etwas zu verzollen? Alkohol, Zigaretten? Kein Zigaretten, kein Miet. Wohin fahren Sie? Was? Wohin fahren Sie, Schwarzbach, Philipsdorf? Zürich. Was? Zürich. Zürich, na. Dann gute Fahrt. To se nám to povedlo, pane Matec. Jsou jako buchtičky. To jsem vzala jednoho a ten byl zrovna tak jako vy. Jo. Oznamuji ti, že Berta si našla jiného partnera, který jí zaručuje normální život. Jak vidíš, sama nemá odvahu ti napsat. Má strach, že přijedeš a rozmetáš všechno na padrť. Ve jménu lidskosti tě prosím, abys nesypal sůl do ran, které si sám způsobil. Všechny výlohy spojené s rozvodem hradím. Byl ten sakrložený podvodník. Podvodník nebo ne, prostě ty kachle jsou v pytli, pane Mates. Je vám to jasný. Mám jich tam 938. My je nechceme. Když se to nedá prodávat do Německa, tak je to mrtvý. Ale máme tady ten úpis na 50 tisíc. Až prodám ty kachle. To v té smlouvě není. Abyste neřekl, že jsme vás okradli, tak... Přidáme 15 000 hotově a hlinice bude naše. Nechci žádných 15 000. Ale my chceme svých 50. A nebo hlinici. Vám šlo od začátku jenom o tu hlínu, co? Tady se nic dolovat nebude. Mimochodem, berete švýcarský franky? Plus úroky. Prosím? Co to je? Pověřením pro doktora Eisnera. Budete zastupovat při rozvodu.
Situace, kdy ty chodíš domů potají, je neúnosná. Pro nás, pro všechny. Už kvůli dětem se to musí dát do pořádku co nejdřív. Dovolíš, abych si už konečně zařizovala svůj život sama? Chci ti jenom pomoct. Panu Matesovi jsem už napsal, že veškeré náklady s rozvodem budu hradit. Ty jsi mu psal, že já se budu rozvádět. No samozřejmě, že ano. No kdo jiný by to měl udělat? Jenom by mě zajímalo, jestli jste si to takhle domluvili s Valtrem. Tak to je trošku pod úroveň, Bertičko. To máš pravdu. Tak se zeptám pana Béma. Mám ve Sterule auto. Vem si ho a jeď. Co tam? Prej můžeš být na podpoře. No prej je to tam dost. Rozvedený na podpoře. Pěkný. A co tady? Prodám hlinici. Já tam prostě musím přijet jako někdo. Třeba jako vůl. Mariano! Vargo! Co tady děláš? Já tady na tebe čekám. A tu jsi přijel za mnou? No. A proč? No, chci ti říct čau. To jedeš přes půl Evropy, abys mi řekl čau? A nic víc? Co ještě? To přece musíš vědět ty. Já nevím. Tak něco vymyslím. No. Co? To je všechno. Ty jsi nikdy nebyl ženatý. Proč jsi to vymyslel? To nechápu. Ty jsi to přála, Berto. Proč bych si to měla přát? Možná proto, aby se cítila bezpečnější. Aby si nebyla sama v rozradě. Vlastně dneska bys nebyla tak sama na nevěru. Šla by si se mnou v sobotu do hotelu? Celých těch 20 let jsem si to přál, Berto. Celou tu dobu. Všechny ty ztracené roky by dostaly smysl. Přestaly by být tak ztracené. Proč jsi vlastně přišla? Zrušit víkend v hotelu Lindendorf? Chtěla jsem se tě zeptat, kdy jsi naposled mluvil s mým tátou. Já? Asi před týdnem. Nikdy, Valtře, bych se kvůli tobě nerozvedla. Samozřejmě, dávám výpověď. Thank you.
Mariano. Spíš? Co se stalo, mami? Mami, co se stalo? Mami. Nic. Jenom jsem chtěla být chviličku s tebou, víš. Asi zůstaneme sami. No sláva, ten chlápek tě nechal. Chlápek. To je chudák. Ale táta se s náma nejspíš rozvede, víš. Ježiši Mario, z vás by se člověk zbláznil. Tak proč za ním nejede? To nejde. Děda už mu všechno napsal. Táta dědovi nebude věřit ani slovo. Děda už má i advokáta. Co pořád, děda? Ty to prostě všechno necháš na dědovi. Co mám dělat? Nedám vůbec čas. Promiň. Promiň, tomu ještě nemůžeš rozumět, víš. Promiň. Kdy se vracíš domů? Vzal jsem si 4 dny. 4 dny jsem mi chtěla říkat čau. Musíš počítat, jdeme na cestu. Jdeme hned. Ty taky? Se mnou? Já musím pro tátu. Nechceš si to ještě rozmyslet? Kola máš? Ale jo, někde jsou, ale bude to vohubu, člověče. To teda bude. Takže hurá. Odjíždím. Ale budeme mít výročí. Potřebuju mami, aby tady kluci mohli zůstat do konce týdne. Tenhle dům jsem postavil pro tebe, Berta. To je mi líto. Ale já v něm nebudu. Chci svůj vlastní. Svoje vlastní bláto, špínu, svrna, pane Štavice. Jaký to má smysl? To je právě to, co pořád ještě nevím. Ve 40. Jejte. Já nemám hlad. Nevykládej. Ještě budeš muset jít s tátou na zpátek. Nevíš, kolik váží? Kdo? Táta? On to není buldozer, Mariano. Ale my tam pro tátu jedeme. Jinak by to nemělo cenu. Neříkej mi Mariano.
Kde může být? Tak třeba spí. Jak ti teda mám říkat? Marian, anebo si něco vymysli. Co když nepřijde? Už vím. Mariánka. Budu ti říkat Mariánka.